Pojď. A nech pana kameramana. No pojď. No tak nepoznala nic jiného, takže pro ní je to přirozený, jo, ale snažíme se, aby se tady samozřejmě měla dobře, no, tak. Jo, jasně. Jo. No pojď, no jde. No. O, nic mám že. Dobrý. Co je? Štipla ho, no. Milno. Dobrý. Wir können reingehen. Willst du noch? Wie geht's dir? Ja, es geht. Tamalo. Es geht schon. Ja. Co? Ty se poletal, že? Nemůžeš tam jít, zlobí tě to, že? Ano, no. Zlobíš je. No.